Milí diváci, vítejte u předpovědi na rok 2021 s Věrou Várady. Ahoj, buď u nás. Ahoj, Alžběto. Já se tě zvu každý rok a tvá předpověď je vždycky velmi chtěná a oblíbená, protože ty se opíráš nejenom o hvězdy, čili jsi astroložka, ale i o svou intuici a to, toho si velmi cením. A ani nevíš, jak jsme napjatý, jaký bude rok 2021, protože tenhle rok nám dává hodně zabrat. Ano, víš? Je to tak, no. Rok Já jsem ještě zapomněla, že teda děláš úžasné šperky na podporu energie, na ochranu a vůbec na pro dobrou náladu, viď? Nejenom, že teda jsou to ochranné amulety, ale... Ano, jsou to ochranné a hlavně ty kameny nám pomáhají. Já tomu plně věřím. To teda. Jako zemní znamení, že vlastně kameny jsou příroda a živý elementy, takže nás podporujou, harmonizují nás a je nám s nima fajn. A obzvlášť, že se do toho vloží pěkná energie. Je to tak, no. Jasně. Tak Věruško, jaký byl pro tebe rok 2020 a jak ty ho můžeš zpětně po té předpovědi před rokem zhodnotit? No tak to jsme se tady povídali vlastně před rokem téměř, že tento rok je pod vládou Luny, takže jsou tam ty lunární energie a to je hodně tedy o domovu, o rodině, o mateřství a taky o zdraví. Takže toho jsme asi hojně vlastně si užili domova, protože jsme mnozí měli home office a různě děti byly v karanténě a tak dále, což pokračuje i dále. A potom vlastně jsme řešili i svoje fyzické tělo, i tu psychiku. A takže vlastně zdraví a to, co se teď děje ve společnosti celkově, že jo, tak vlastně opravdu ta Luna to nějakým způsobem, ty energie lunární, jako to mohly trošku jako nastínit. Když musím říct, že nikdo z nás netušil, nevěděl, ať již nějaký věžci, astrologové nebo léčitelé, psychotronici nedokázali jsme přesně říct, jako přesněji, co se bude dít, jo. Ale je to asi i dobře, protože nějakým způsobem jsme prověřovaný díky těm planetám v Kozorohu, což je teda Saturn, Pluto a Jupiter, tak tím saturnským planetám jsme jako prověřovaný a vlastně v podstatě se zbavujeme věcí, které nepotřebujeme v životě. I vztahu, i věcí, i záležitostí, různých schémat, protože když vlastně potkáš spoustu lidí jako klienty, jako přátelé, jako sousedy, jako nějaký známý, tak jako zjistíš, že vlastně máme ty starý vzorce, ty schémata a ten Saturn to prostě ukazuje. A vlastně je teď navíc čas, abychom vlastně si uvědomili, co dát pryč jednoduše, no. Bez nějakých velkých slov, spíš to chce ty skutky. No. Když bych to řekla z hlediska astrologie, letos ten Saturn má velkou sílu, protože je ve svým znamení. Je to tak, no. A ten jeho zvižený prst je hodně cítit. Ano. Buď na tom o to nechceš, musíš, protože prostě je to pro tebe dobré, a nebo na to motto člověče uč se, protože může být ještě hůř. No, nebo jak se tvrdí, pracuj na sobě, nebo ano. Na tobě bude pracováno, že jo. A jsou tam ty autority, což máme toho generála Primulu teďka, že jo. A ten je autorita vojenská, nařídí to tak a tohle zakáže. A takže je to tak, jo, že vlastně nějaká, vlastně ten Saturn je i autorita. Jo, je to taková energie řádu a tak dále. Ale takže to, jak vlastně teď musíme poslouchat, jo, a ty nařízení, tak jsme zkušovaný i z toho, jo, vyzkoušený, no, takže takhle, no. Na druhou stranu, ono to má i své pro, protože ať se nám to líbí nebo ne, tak národy, které, nebo prostě státy, které na jaře moc ty autority nechtěly poslouchat, nebo autority samotné nebyly, tak měly pak tak vysoké úmrtí, že a tak takové restrikce a tak dlouho trvaly ty restrikce, že si to v druhém kole rozmysleli a jsou na tom mnohem líp třeba než my. Jasně, jak se všechno rozvolnilo, tak vlastně teď asi sklízíme to, co jsme nějakým způsobem si zaseli, ale to myslím vůbec obecně, pardon, celkově, že to, co jsme sklidili jako lidi, jako prostě bytosti tady na zemi, že vlastně ten
dalo se očekávat, že se něco stane. Nikdo nevěděl, jak, jestli to bude nějaký válečný konflikt, jestli to bude nějaká přírodní katastrofa, prostě nějaký sluneční záblesk, na který spoustu lidí čeká, že jo. Ale tak jako přišel ten virus. Já si pamatuju, že před mnoha lety jsem někde četla snad, že kolem roku 2020 bude biologická válka, jo. Že vlastně nějaký viry budou putovat světem. Takže v podstatě něco takového se vlastně jako naplnilo. A tak každý to prožívá jinak, ale myslím si, že to zásadní, s čím bychom měli pracovat, je strach. Nebát se, že protože ten strach vlastně otupuje naše smysly a taky naši vlastně imunitu. Jo? Takže v podstatě měli bychom se tomu strachu postavit. Sice tedy neriskovat samozřejmě, ale nebát se, protože tím si myslím, že ta imunita se taky jako povolí a tím jsme víc otevření prostě nějakým jako zdravotním, psychickým a tak dalším problémům. No. Mm-hmm. Já cítím, že i to téma saturnovský převzít zodpovědnost za sebe, za svůj život, za své chování je hodně cítit letos. Že kdo není zodpovědný, tak dostává dost přes prsty. Nemáš pocit? No to určitě. Je to tak, no. Ale my ten řád v životě do nějaké míry potřebujeme, jistě. Že jo. Ale nemáme ho rádi, že jo. Víme, že když jsme chodili do školy, tak se nám to taky nelíbilo. Museli jsme poslouchat rodiče, učitele a tak dále. No ale teď vlastně je ta společnost, řekla bych tak, spovykaná. Jo, že nechci nějak jako jmenovat, ale každý, že si může každý dělat, co chce. Že je svoboda. Takže nám bylo ukázáno, kde prostě, kde ty věci opravdu jako jsou, v jakých vlastně intenzích, že člověk je jako malý pán, jo. Mm-hmm. Tak ví to, že já chci a já to budu mít. Já se třeba setkávám s mnoha lidma, kteří si myslí, že když si budou něco přát, tak se to splní, protože oni to chtějí. Tam v tom je taková nepokora, myslím, že se učíme i pokoře. Ano, no to především. Hmm. A ona totiž svoboda bez odpovědnosti nefunguje, nebo pak z toho je anarchie, že si každý dělá, co chce. Přesně tak. Zodpovědnost je nesmírně důležitá a pokora je nejdůležitější. Chybí nám ty vůdci, že jo, ty příklady. Ano. Protože ta společnost opravdu potřebuje ty muže, silný muže a milující ženy, které by ukazovaly ostatním lidem vlastně ten opravdový život, bez nějakých pozlátek, ne ten kult těla a kult slávy a nějaký prostě ekonomickýho, já nevím, úspěchu, protože podle toho se vlastně hodně lidí hodnotí, že jo, jak vypadá, co si jako našetřili, vydělali nebo nakradli. A to je vlastně, a vůbec si myslím, že žijeme v době takový virtuální potopy. Jo? Že dřív byla potopa vlastně vodní světa a my se ponořujeme do digitální potopy a vlastně jsme v těch digitálních energiích a v podstatě se dají využívat dobře, jako když sedíme tady ve vašem studiu, ve vaší televizi, ale taky velice negativně, že se vlastně člověk to vědomí zcela odpojí od vlastního života. Od toho prožívat svůj život a že víme, jak některý, zvláště mládež a děti, jsou úplně připoutaný k těm médiím, že jo. Vlastně k těm mobilům, k těm počítačům, tabletům a nežijou svůj reálný život a nemůžeš je dostat od toho stolu, protože furt zírají do té obrazovky, že jo. Furt něco, hrajou nějaký hry a tak dále. Ale já se domnívám zcela určitě, že to je schválně, že to je záměr, aby jsme opravdu byli, nežili, neměli vlastně, nepřemýšleli, ale žili skrze ty opravdu jiný příběhy, fiktivní hrdiny, jo, a tak dále, no. Čili neměli svůj život pod kontrolou. Přesně a tak. Svojí mysl pod kontrolou. Přesně tak, úplně. Mhm. Věruško, máš pro nás dobrou zprávu na příští rok, nebo dobré zprávy na příští rok? Moc ráda bych řekla, že ano, ale tak začnu jako tím, že ten příští rok 2021, že to, co se mění, je v prosinci, kdy teda důležitá planeta, právě že Saturn, přechází do znamení z kozoroha do znamení vodnáře. Čili hurá.
Čili hurá. A taky teda vlastně Jupiter, planeta štěstí, přechází taky do vodnáře. Takže můžeme říct, že z těch těžkých zemních, takových jako učitelských, autoritativních, přísných energií se dostaneme trošku uvolněně do těch vzdušných energií toho vodnáře, ale jako tak já plně věřím tomu, že žijeme v té vodnářské době, že to je ten přechod. Jo? Takže i to, že ty planety budou v tom vodnáři, tak je taky znamením toho, že se máme odpoutat od té hmoty, od té těžkosti vlastně těch hmotných věcí a statků a vlastně vidět ten svět v širších nějakých souvislostech, v širších dimenzích těch vodnářských. A to je právě i duchovní jako posun, že budeme hledat mnozí, ne všichni, to, co je podstatný. Ano. A to se nedá koupit. Ten skutečný smysl života. Ano. I když co to je? Jak dlouho budou královat v tom ve vodnáři? Saturn bude ve vodnáři asi 2 roky. Mm-hmm. A chci říct hlavně, že je důležitý taky, že vlastně Neptun, planeta toho duchovního probuzení taky a těch hlubokých vlastně nějakých mystických vizí a věcí, je taky vlastně v rybách dlouhodobě. Takže i to vlastně nasvědčuje tomu, že mnoho lidí se obrátí k tomu, že budou hledat ten vyšší smysl, tu spokojenost, protože ta duše není šťastná, i když je zahrnutá vším, co prostě si může člověk přát. Ty rodiny, ty děti, že jo, prostě dostávají všecko a v podstatě ta duše strádá, jo. A to je vidět na těch depresích, na té nespokojenosti, na množství sebevražd, o tom se nemluví, že jo. O tom, že spousta lidí bere vlastně antidepresiva, spousta lidí je závislá na alkoholu. Spousta lidí je závislá na drogách. O tom se mluví jenom, protože utíkají do těch lepších světů. Jedni utíkají do těch světů virtuálních, to je ta virtuální potopa, a druhý vlastně utíkají v podstatě do těch drogových závislostí, kdy taky utíkají vlastně od té reality, v které žijeme. Takže tak, no. A my bychom si měli uvědomit, že v podstatě to, jak jsme před chvilkou o tom mluvili, že je důležitý, jak se každý jeden z nás mění, protože my tvoříme ten celek. A když se trošku prosvětlí vlastně ta temnota jedním člověkem, druhým a tak dále, tak to světlo začne prostě sílit. Takže my jsme odpovědní nejen za sebe, ale za sebe navzájem. A to je to, že jsme opravdu ta jednota. No. A čím víc lidí se probudí tady do toho vědomí, tak tím bude na světě líp. No. Ale každý musíme začít u sebe. Já nemůžu měnit tebe, ty nemůžeš měnit mě. My na sebe můžeme pozitivně, dobře, milé, přátelsky působit. Jo. Ale pak už je na mě, jak já se rozhodnu, že jo, co udělám a tak dále. No. Takže tak, tak. Čili začali jsme na příští rok tím nejpříjemnějším, jestli se můžu troufnout takhle. Ano, jasně, je to tak. A teď to méně příjemný. No tak to méně příjemný, toho je víc, ale já bych ty věci jako nechtěla uvádět nějak jako tragicky. Já myslím, že tím nejhorším jsme si už opravdu prošli. Souhlasím. Jsem o tom přesvědčená tedy. Souhlasím. Jo, že vlastně ty saturnské lekce jsou za námi. Ten rok Luny, ale rok 2021 je zase pod rokem Saturna. My se úplně nezbavíme. Jo. To znamená, že vládce roku 2021 je právě Saturn zase. Takže jakoby doznívaly různé zkoušky a taková pěkná naděje do budoucna, že rok 2022, tam už směřujeme vlastně k tomu, že tím vládcem bude Jupiter, čili planeta štěstí, která patří ke střelcům. Že jo. Takže na to se můžeme těšit, ale ještě musíme na té cestě projít určitýma
úskalíma, určitýma vlastně zkouškama a každý to má jako jinak. Jo. Opravdu každý je zkoušený, jestli v oblasti zdraví, jestli v oblasti práce, jestli v oblasti vztahu. Prostě je to hodně, jo. Ale myslím, že vlastně tato krize nebo pandemie dolehla úplně na všechny. Jo. A že kdo se poučí, a kdo vlastně si uvědomí, co je to podstatné, co je to důležité, trošku se pročistí, a to myslím i nějaký tělesný detoxikace, že jo? To myslím i myšlenkový a emocionální detoxikace, takový posun, tak bude ty zkoušky, které se na něj jako na nás valí, a snášet líp, určitě líp, no. Takže tak, no. Čili co jsme nestihli letos dotáhnout ještě příští rok? Já bych řekla, že se to dá tak říct. Mm-hmm. A vlastně ty planety, ten Neptun zůstává v rybách, Pluto, planeta transformace, zůstává ještě po celý rok v Kozorohu, ale Saturn s Jupiterem se opravdu teda přesouvá do toho vodnáře. A bude to vlastně už kolem někdy 20. prosince, takže tam může být velmi zajímavé období i jako... Na slunovrat. Přesně, zimní slunovrat. Tam budou určitě silné energie. Extrémně silné. Ano. A tam i na tom určitě je dobré se připravit, udělat si opravdu nějaké usebrání, nějaký ten rituál zastavení, pročištění, a tak dále, no, protože je to práce s myslí, že jo. My nějak jako nečarujeme a tak dále, ale pro dnešního člověka je to třeba archaický, když mluvíme o rituálech nebo nějakým, ale je to vlastně čištění podvědomí, nalaďování se, harmonizace vlastní bytosti, jo. Takže na to lidi spíš třeba moderní člověk, který není úplně otevřený ezoterice, tak spíš na to slyší, jo, že vlastně je to práce s podvědomím, čištění podvědomí, nalaďování se na nějaké pozitivní věci a to budeme hodně potřebovat. No, určitě jo. No. Uran, ten je v bíku celý rok, takže milí bíci, já jsem taky bík, že jo, tak ty jsme opravdu prověřovaný a teďka v říjnu vlastně se přidá k Uranu i v podstatě černá luna, takže bude asi půl roku, myslím, jako taky v bíku, takže bíci si mají taky těšit na to, co je v nich ještě takového napjatého, temnějšího, každý máme temnou stránku a myslím takový ty pozitivní sluníčkáři, kteří dělají furt, že všechno je fajn, tak není, že jo. Prostě není, každý máme tu temnotu prostě v sobě a nakonec mystici tvrdí, že základ všeho je zářící temnota, že vlastně ta temnota vyzařuje ten bod toho světla a všechno se rozpíná a vlastně to světlo je to, co to je ta vibrace vlastně té lásky, té informace a to máme u sebe rozhojňovat, no určitě. No pak bych chtěla říct, že vlastně ten rok je pětkový, že jo, numerologicky, takže to je zase takový vlastně číslo, kdy ta roční vibrace té pětky přináší takovou touhu po nějakým vědění, vědomostech, studiu, takovým rozhojňování nějakých podstatných věcí, aby jsme dokázali jako rozlišit, co je pro nás důležitý, protože my žijeme v době informačního smogu, balastu. Těch informací na nás proudí ze všech stran prostě miliony prakticky. Jo? A ta mysl si nikdy neodpočine. A tak jako je důležitý si vybírat, nastavit svoji mysl, ať se napojím tam, ať se dostanou ke mně ty informace, které jsou pro mě důležité. Ty, které mě tu hlavu úplně nezahltí, ano, děkuju, ale naopak mi pomůžou vlastně ty informace k tomu, abych dělala ty věci, které jsou pro mě dobrý, že jo? Pro každého z nás. No. A potom jsem chtěla říct, že vlastně ten rok je, k němu patří tarotová karta Velekněz. A Velekněz je vlastně hierofant, je to zase rádce, učitel. Takže bychom měli hledat nějaký duchovní autority, napojení na vyšší já, nebo
prostě na ty rádce nebo konkrétní živou nějakou osobu, hledat někoho, kdo prostě nám dokáže poradit, někoho kvalitního, anebo tedy to nejlepší, co můžeme, je napojit se na božský zdroj a na svoje podvědomí a hledat tam, že? Tak je potřeba vlastně to vědomí jako čistit. Pracovat na tom, aby jsme jako žili v těch energiích, které jsou zdraví, které jsou silné, které jsou laskavé. Protože to, co nám chybí, je laskavost. To je pravda. To je víc než zlato, to je víc než diamanty. Když je někdo laskavý, tak chceš být vlastně v jeho blízkosti. Když někdo dokáže být milý bez nějakých podmínek, že, jo, že za to něco má, za to něco chce, ale úplně tak jeden cizí člověk, řekněme, k druhému cizímu člověku, že ti někdo třeba pomůže někde, no to je nádhera. Jo. Z toho mám vždycky takovou radost. A ještě bych řekla, že vlastně čínský rok nový začíná 12. února a bude pod energií bůvola, kovového bůvola. Tak bůvol je takový jako silný, mohutný zvíře, který přináší takovou energii náročnou práci, hodně úsilí. Jo? Vlastně ten bůvol je jako hodně pracovitý, takže můžeme vlastně taky přes čínskou astrologii tak nějak predikovat, že ten čas, celý ten rok bude náročný na úsilí v práci, doma, všude na pročištění vlastně těch důležitých věcí. No. A určitě spousta lidí se začnou zpamatovávat z toho roku. To znamená i ekonomicky, a že je čeká velká práce, aby se zvedli a nějak jako uspěli v tom materiálním světě, protože spousta lidí jako nějakým způsobem tím i materiálně strádá, že s nýma těma i restrikcema a tak. Takže já si myslím, že i práce v té hmotě bude tak nějak jasná. Ale chtěla jsem se vrátit k pětce, ano. Že vlastně pětka je číslo změny, změn. Je to tam taky? Jo, změny, ano. Učení se. Rok. Určitě ano, změna. No, všechny ty okolnosti nás ke změnám nutí. Protože já jsem si tak říkala vlastně, když chceš třeba já nevím, víno, tak musíš to hrozno lisovat, musíš ho mačkat. Když chceš brilliant, tak musíš ty plošky toho diamantu, který je uhlík a není pěkný, že jo, tak obrousit, tak i my, aby jsme byli lepší, tak nás vlastně všechno nějak tlačí, protože člověk se opravdu, když je mu dobře a všechno má, tak se nemění. Bohužel je to tak a vím to sama za sebe, že se měním jenom pod tlakem. Když to nejsi vůbec sama. Určitě, no. Že vlastně člověk si uvědomuje opravdu, co je důležitý. A tak to je, no. Takže mohli bychom k tomu přidat ještě rok změn? Určitě. Proměn k lepšímu? Je to tak, je to rok důležitých, podstatných změn, ale řekla bych, že to jde úplně jako do hloubky. Že to není jenom povrchní změna, že si změním barvu vlasů nebo takovýhle. To není rok kosmetických změn, povrchních, to míněno ne kosmetických jenom, ale povrchních, že když se málo usmívám, tak se budu usmívat víc a ten vnitřek vlastně zůstane stejný, ale že opravdu jdou takzvaně lidově řečeno tlustý do tenkých. Jo? Takže opravdu se musíme měnit. Jo? Jinak se to odráží hodně i na našem zdraví. Že jo? Ta psychika je spojená i s naším tělem, takže mnoho lidí opravdu je nemocných, mnoho lidí odchází, protože vlastně ty tlaky jako nevydrží. Ale myslím, že to podstatné je budovat pevný vztah s božstvím, mít kolem sebe dobrý lidi a i si věřit. Jo. Protože
I to určitý zdravý sebevědomí je hodně důležitý. Jo. Odpouštět druhým, ale i sobě, protože člověk v životě, každý z nás udělal taky spoustu různých chyb, nebo vědomně i nevědomně třeba někomu ublížil, ale že důležitý je si to odpustit, nevracet se tomu, k tomu, protože to je opravdu balvan a velký šutr a velká nůše, kamení, kterou na sobě neseme. Takže odstřihnout se od té minulosti. Jo. Vlastně ten Saturn, to je taky čas, to je ten chronos. Jo. Chronos. A takže i s tím musíme pracovat, využívat svůj čas k podstat, k dobrým věcem. Když oddělovat podstatné od nepodstatného. Ano, ano. Že když to děláme, tak vlastně máme energii. Já jsem přesvědčená, že když se věnujeme hloupostem, povrchnostem, tak vlastně tu energii jako ztrácíme. Tady pryč, jako, jo? Že vlastně to je to, když máme to napojení a jsme jako napojení k tomu zdroji, tak energii neustále dostáváme. Jo? A je to jako vlastně výměna, tak jak je to mezi přáteli, partnery, nemůže dávat jenom jeden pořád. Takže vlastně i božský zdroj nám dává, i když my dáváme. Je to koloběh, když nemyslíme jenom sami na sebe. Jo, když myslíme na ten celek, když myslíme na druhý lidi, když myslím si, že dostáváme, když dáváme, ale tak, jak je to opravdu v Bibli, že když dáváš, tak ta levá ruka nemá vědět, co dává ta pravá. Jo, opravdu ze srdce. Všechno je o srdci, všechno je o lásce. Oni jsou to jako, řekla bych, takový jako fráze, ale je to pravda. Že láska ti dává, ta vibrace lásky ti dává vlastně pocit štěstí, pocit energie, pocit spokojenosti. No. A ta láska se musí rozhojňovat. No. A právě v těch těžkých momentech. Že? Že nesmírně tě potěší, když je někdo opravdu, jak jsme říkali, laskavý, milý, přátelský, tak v takových energiích se krásně žije. Krásně pracuje a pak, no, tak to je, no. Jak bude příští rok vypadat na poli lásky? Jak tam vypadají konstelace a vůbec ta podpora ve vztazích lásce? No tak u každého znamení to bude jako trošku samozřejmě jinak. Já jsem neudělala jako prognózu Venuše, jak bude postupovat jednotlivýma znameníma, ale myslím si, že tady na té úrovni je hodně důležitý odpouštět, tolerovat, protože někdo z nás není jako dokonalý a že vlastně to mnoho lidí se rozešlo taky během roku 2020 a ono to bude pokračovat i dál. Jo. Vlastně myslím si, že v prvním čtvrtletí roku 2021 opravdu dojde k takovému vyvrcholení. Jaro už bude lepší, jo. Ale takovému, kde to skřípe, tak ty lidi ať se narodí v jakémkoliv znamení, už nebudou mít sílu táhnout prostě ty nefunkční partnerství dál, protože tam vydávají tu energii, jak psychickou, tak fyzickou. Takže mnoho lidí se rozejde právě v tom prvním čtvrtletí vlastně toho nového roku. Už nebudou mít sílu, už prostě jako i když budou v manželství, v partnerství, děti, majetky, někde je to velmi složitý. Něco rozdělovat od nějakých věcí, vlastně, které jsou zavedené, tak zvláště my ženy se bojíme, máme strach, že jo, jak vlastně zvládneme třeba vlastně vůbec tu ekonomickou stránku, že jo. Jsme třeba závislí, některé ty ženy na těch mužích prostě a tak dále. Takže ale myslím, že to první čtvrtletí ukáže, jak to bude v těch vztazích, jo. Jak opravdu, jo, a s jarem do toho léta si myslím, že ty konstelace se docela jako uklidní, i s podzimem, no a pak ještě závěr roku bude taky jako náročný, jo. To poslední čtvrtletí vlastně, tam zase doběhnou nějaké vlivy a tak, no. Tak to už je ale velmi příjemná předpověď, že vlastně náročnější bude jenom začátek roku a konec roku a zbytek celkem tak relativně klidnější. Když to ten rok byl od samého začátku, akorát jsem slyšela, že 1. ledna bude dobře a jinak celý rok nesmírně těžký a náročný. Co bude důležité, udělat si čas,
právě na sebe, na svý koníčky, na to, co nás zajímá, na prostě někteří jako chtějí pořád jenom žijou kvůli práci, že jo? Kvůli věcem a tak dále, ale tak důležitý bude léto nabrat prostě tu sílu, odjet tam, kam nás pustí a nabrat ten vitamin D a být v přírodě, být na sluníčku, být u vody, být jako v síle všech těch vlastně živlů. Oheň, země, voda, vzduch, že jo. Takže a nabíjet svý tělo a svůj mysl, opravdu, tak to je hodně důležitý a všichni si musíme udělat vlastně čas na to odpojit se od toho matrixu a žít nějakých 14 dnů, 3 neděle, prostě úplně jako jinak, no. A pak teda během týdne určitě si udělat vždycky čas jako přes víkend, jo. Udělat si i nějaký prodloužený víkendy a věnovat se více sobě, rodině, přátelům, rodičům a tak dále, no. Vlastně lidský pospolitosti kolem. Ano. To je to, co je vlastně v podstatě v našich životech nejdůležitější, ale čemu se čím dál víc zdalo, nebo čemu jsme se zdalovali, že jo? Těm vztahům, že vlastně kolikrát jsme obětovali nejbližší pro peníze, pro výkony, pro zisky. Je to tak. A teď najednou, když nás zavřeli během karantény společně do jedné místnosti, tak jsme si uvědomili, že vlastně jak moc se navzájem potřebujeme a jak taky spousta lidí si uvědomila, jak se moc se neznají. Někteří lidi byli spolu po dlouhých letech několik dnů v kuse. Já jsem slyšela od lidí, že to bylo plně překvapující, že vlastně vůbec neznají své děti. Že jsou pořád v práci a vůbec nevidí, jak žijou, jaký mají potřeby. Že vlastně všechno řeší manželka a oni jsou pořád v práci a podobně. Čili já tím chci říct, že letos jsme museli natvrdo přehodnotit vztahy po všech stránkách a uvědomit si, ať se děje cokoliv, že ty vztahy jsou nejdůležitější. A když nám nefunguje vztahy, nebo vztahy, když nám nefunguje rodina, tak nám v podstatě nefunguje celý život. Protože jak se chováme k sobě navzájem, z toho čerpáme energii. Nejenom, že teda žijeme v konzumu a hrneme peníze, ale naopak, že vlastně nejdůležitější ze všeho jsou vztahy. A těch se nejvíc učíme. Tam se nejvíc obrušujeme, že jo. Tam nejvíc ukazujeme, kdo opravdu jsme. Já si vzpomínám na jeden úžasný citát, který říká, jak můžete tvrdit, že milujete Boha, kterého nevidíte, když nemilujete lidi, které vidíte. To je krásný. To je velká pravda, jo. Prostě, já teda bych si přála být, aby jsme byli všichni upřímnější, sami k sobě, k druhým, a aby jsme dokázali říct i věci, které se nám nelíbí na druhých, ale velmi právě že laskavě, s láskou vlastně a mile, ale když se na sebe jenom budeme usmívat jenom si myslet třeba o těch druhých nějaký věci negativní, a tak to je špatně, no. Buďme víc upřímní, otevření, ale jako s láskou, laskavě, no. Věru, když tak shrneme teda celou tu predikci na příští rok, je tam něco, co si objevila, co v letošním rok se nekonalo, nedělo, konstelace nebo prostě nějaký výjev konstelační, který by stal ještě za zvážení nebo vůbec jako za přemýšlení, jakože něco jinak, něco nového? No, ten rok 21 bych řekla, že se ponese v takovým lehčím, opravdu odlehčené verzi roku 20. Jo. Že to bude opravdu, ale moc se neradujme, jo? Aby jsme si mysleli, že prostě najednou se svět, myslím, že to poselství je takový, že ten svět už nikdy nebude stejný. Nebude. To, co bylo, tak je pryč. A my se musíme přizpůsobovat a vytvářet společně tu dobrou realitu, lepší realitu, jinou, pustit ty věci. Ono se nestalo to, co se děje, náhodou. A buďme rádi, protože mohla přijít opravdu velká krize, válka. Ona vlastně původně měla přijít podle všech jasnovidců, ať to byla Vanga nebo Case, měla opravdu přijít velmi těžká doba. Ano, ona je, ale buďme rádi, že... Ale symbolicky. Milost Boží. Ano.
je veliká, tak tomu já plně věřím. Takže jsme dostali odlehčenou verzi. Přesně tak to je. Takže i ta energie toho nového roku, i s tím vládcem Saturnem, ale s těma dalšíma planetama bude taková jako, tak, řekla bych to, takže vlastně buďme nad věcí, hledejme lehkost života, lehkost bytí. A zbytečně se nestrachujme, protože strach nás opravdu dokáže úplně paralyzovat. Jo. Takže ten už vlastně i máme nějakou zkušenost s tou pandemií 3/4 roku, že jo, vlastně, v roce 2020, takže vidíme, že se nemusíme tolik obávat. Buďme opatrní, neriskujme zbytečně, ale vlastně ten rok 2021 bude opravdu takovou odlehčenější verzí, ale dobře bude, řekla bych, až na podzim roku 2021 a rok 2022 záleží na všech nás dohromady, co vytvoříme. Takže ty věci se úplně predikovat nedají, ale uvědomíme si takovou tu společnou zodpovědnost za sebe, ale i za ty ostatní. Věruško, co bys nám tak na závěr chtěla sdělit? Tak na závěr, takový to poselství, protože pracuju hodně taky s tarotem a s těma kamínkama, a který jako věřím, že vlastně nás podpoří hodně příroda a to, že budeme víc v přírodě, budeme chodit víc vlastně čistit ty plíce do přírody, a zhluboka dýchat, pohybovat se, a chodit na výlety do hor a do lesu a vlastně poselství může přicházet skrze vlastně tu tarotovou kartu pětku a to je to vlastně mistrovství. Mm-hmm. To je to, že hledáme sami v sobě tu světelnou bytost. To, co je v nás lepší. Dáme tomu prostor. Prostě protože v nás se opravdu ten stín a to světlo, ta temnota a světlo bojují každý den od rána až do večera. Když jsme upřímní, tak si uvědomíme, že vlastně nás napadají různé myšlenky, sprostý slova a tak dále na různé situace a lidi, ale že se máme snažit o to, aby to světlo a to, ta láska, aby byla na vrchu, aby zvítězila. No. A proto vlastně zažíváme to, co zažíváme. Jsem o tom zcela přesvědčená. No. Chtěla bych ti moc poděkovat za velmi hodnotné vyjádření k příštímu roku. Já si myslím, že i to tak cítím, že asi zhruba tohleto nás čeká. Svým způsobem pokrok, svým způsobem ale i zastavení, protože je třeba spoustu věcí v sobě ještě doladit, dočistit, dodělat. Ale už může mít aspoň trochu dál z toho, co už jsme letos v tomto roce očistili, co jsme překonali a zpracovali. Já se na ten příští rok moc těším. No, já přeju divákům, tobě i sobě, aby ten příští rok byl pod vlastně takovou ochranou, aby jsme byli v ochraně Boží, a aby jsme ho prošli s těma důležitýma uvědoměníma, aby jsme ty změny dokázali ve svých životech udělat a aby jsme dokázali bez nějakých velkých slov tedy vytvářet lepší svět. Ano. Děkuji. Taky.